Dámy a pánové, do hranice 2000 odběratelů nám zbývá jenom necelých 200 odběratelů. Budu moc rád, pokud podpoříte tenhle kanál stisknutím na tlačítko odběr, anebo pokud zanecháte palec nahoru na tomhle videu. Díky moc. Takže čau, já jsem Skidlax a dneska vás vítám u mého dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na třetí díl. Je tomu opravdu tak? Máme tady další díl z Fasmofobie. Dneska jsem tady bohužel sám. Takže to bude o hodně zajímavější než třeba předtím, protože si myslím, že nebudeme zvládat ty situace tak jako předtím, když jsem tady byl s Rotrym. Myslím si, že to bude hodně strašidelný a jak jste si mohli všimnout, mám na sobě nový sluchátka, který jsem minule ukazoval, kdybyste neviděli video, běžte se podívat tady. Jo, myslím si, že to nebudu zdržovat a pustíme se rovnou do toho, dámy a pánové. Takže, s kým máme tu čest? Daniel Thomas je jméno ducha, se kterým budeme mít tu hrdost se potkat možná. A tohle jméno my jsme neměli vyslovat nahlas. A reaguje na lidi, kteří jsou o samotě, což je úplně super kombinace, protože tady nemáme vlastně další lidi, nebo dalšího člověka, který by nám mohl pomáhat. Takže cíl 1. Zjistěte, s jakým typem ducha tu máme co dočinění. Nechte ducha projít solí, to samozřejmě jsem si nevzal, že jo? Pohoda. Očistěte pochyb blízkosti ducha pomocí vykuřovadla, to taky nemám. Teď jeden člen vašeho týmu se svědkem přítomnosti ducha. OK. Já si beru výkonnou baterku. Jako klasiku. Potom bych si vzal ETF-ko. A asi foťák. Jo, vezmu si foťák. Jinak, musím se jakoby omluvit, že si třeba můžete říct, pane bože, ten člověk to vůbec neumí hrát. Chtěl bych fakt říct, že nejsem žádný profik z téhle hře, protože já tuhle hru hraju snad, já nevím, po párkrát v mém životě, jo. My jsme to hráli jenom srotinu párkrát a natočili jsme z toho jenom pár videí. Takže fakt jako neznám ani ty pojmy všechny. Jo, Ježíši Kriste. Bereme si klíče a jdeme tam. Na jednu stranu se snažím působit vážně, ale na druhou stranu jsem si nevzal ani klíče. No a jo. Dámy a pánové, vítám vás v tomto domě. Prvních 5 minut by se nemělo zase tolik věcí dít, ale to přijde. To jako... Nemusíte se ničeho bát, protože to teprve přijde. No a teďka bychom měli začít dělat věci, takže... Máme ETF-ko. Můžeme tady narazit na nějakou aktivitu, samozřejmě to je klasika. Jak jsem říkal, nejsem jako znalec téhle hry, takže pokud se na to díváte a říkáte si něco jako pane bože, co ten člověk dělá, tak ještě nejsem na takový úrovni, abyste to chtěli říkat, no to jsem úplně nechtěl říct. Já jsem říct, že prostě nedivte se, pokud tady udělám nějaký blbosti, jo. Tady je třeba hra, můžeme si s ním hrát, jo. To má zaplý teďka. Jestli jste si všimli, tak teď to tady celkem bliklo. Což asi není úplně dobrý. Jo, tadyhle máme pojistky, takže kdyby náhodou jsme dostali nějaký záchvat, tak se můžeme semka podívat samozřejmě. Jo. Chtěl bych jako zaručeně přijít na to, s kým pak tady máme tu čest. Už jsem našel dva klíče, ani jeden nevím kam patří. Ale fakt bych jako byl rád, kdybychom to našli. Židle se taky myslím může hýbat. Že třeba jednou za čas na to narazíme. Zajímalo by mě, jak to tady funguje třeba s těma schovkama, protože na téhle mapě, nebo vlastně na všech mapách v téhle hře, nevím jestli teda na všech, ale asi jo, tak můžete tam narazit vlastně na skřínky a takové věci. Tak nevím, třeba když se do ní schovám, tak jestli ten duch o mě ztratí úplně zájem a třeba po mě už vůbec nejde. To by mě třeba jako zajímalo a kdybyste na to měli nějak odpověď, tak bych byl rád, kdybyste mi to třeba napsali pod tady tohle video. Jo, a tady máme 4 ETF-ko. Jo, ETF-ko. Tady se nám z někoho stává investor. Což ale vůbec teda jako nic neznamená. Ale víme, že tady se něco děje. Víme, že tam u té skříně asi něco bylo. Možná, že tam jako přímo stojí duch. Jestli jste se teďka všimli, tak to tady blikalo. Are you here? Počkej. No, něco se tady děje. Něco se tady děje, dámy a pánové. Další blbosti se tady dějou. OK, nevím přesně, odkud to jde. Ale víme, že se tady něco děje. Což je jako dobrý. Fuj, ten byl hnusný.
Ten byl normálně tak hnusný, že jsem měl husí kůži ruce. A zas. Já potřebuji něco... Já potřebuji nějak zaznamenat to, co nám tady ukazuje. To se nám předvádí. Chtělo by to teda tu knížku, aby jsme si mohli zapsat, kdyby náhodou nám něco řekl. Já fakt tady tuhle hru, pokud si třeba řeknete, nebo pokud uvidíte, že dělám nějakou blbost, tak to je úplně normální. Že já jsem absolutní amatér v téhle hře. Pokud umřeme, do 5 minut, tak to budu chápat. Ale položíme to tady. Tak vidět, jak se to pokládá, že? Are you here? Mhm. Kamo, já si myslím, že vypl tu hru jakoby na to, aby mě poslouchala, jo? Ale, já jsem si myslel. Já nevím, co jsem si myslel, ale... to si děláš srandu, jak je tohle možný. Mě strašně dlouho trvalo, než jsme něco udělali vůbec. Než jsme se někam schovali, ten duch mě mohl klidně zabít během prvních 5 minut, co jsme tady. Úplně bez problémů, úplně v pohodě. Ok, tak máme za sebou. Ok, dveře se tady hejbou furt. Hej, a zas? No, tak to nevím, kámo. Tak to jsem mrtvej. Toto jsem mrtvej, to se přiznávám, toto je moje chyba, toto je špatně. Toto je špatně, toto jsem dělal blbě. Ten balon se hýbe. I kdyby nám to vyšlo. Tak prostě, to si děláš srandu. Tady se taky můžu schovat, ok. A máme tady první zápisky. Daj. No jo, dobrý, tak jo, hele, to je první a dobrý znamení, který si samozřejmě odnáším sebou. Tady si mě nezavřeš před ksichtem s dovolením, děkuju. Každopádně, můžeme si zapsat důkaz, a to je psaní ducha. Vy to vlastně nevidíte, já to mám takhle jako nahovno udělaný celkem, protože vy nevidíte ty důkazy, které tady mám. Ale můžeme vlastně říct, že to je první důkaz, který tady máme. No, pak tady je to EMF-ko, který bychom si taky mohli ověřit. Bylo to sice na 4, ale to vůbec nic neznamená. No a... OK. Takže knížku nepotřebujeme. To už máme za sebou. Mohl jsem toho ducha vyfotit, to je pravda. To jsme neudělali. Teplotu nevím, jestli má smysl jako měřit. Protože zatím jsme tam nebyli nikde, že by to bylo třeba, že bychom tam dýchali úplně studený vzduch. Vezmeme si tady toto, aby jsme mohli zjistit otisky prstů, když tak. Jo, a ti jeden člen vašeho týmu svědkem přítomnosti ducha, takže ok, jeden úkol už máme za sebou. A to jsou jakoby takový vedlejší úkoly, my nemusíme splnit. Důležitý je, aby jsme našli toho ducha a vlastně se o něj postarali. Takže bereme si ten spirit box, kterým se můžeme zeptat samozřejmě. Teď se tam nic neděje. Tohle neznamená vůbec nic. Třeba před chvilku to bylo na desíce. Prostě tady to je celkem na nic, protože... Jo, proč je tady taková tma? To by mě zajímalo. OK. Dobře, a... Jako můžeme se tady porozhlídnout ještě. Nebo... Třeba teď jsem měl úplně, že takový divný pocit, i když vím, že jsem to udělal schválně. Mně to bylo úplně nepříjemný. Když jsem rožnul tu baterku. Zasnul. OK. No tak toto je, kámo, úplně v ripu zase. Ten duch je agresivní. Reaguje na lidi, kteří jsou o samotě. My jsme tady sami. Nikdo tady s náma není. A furt na nás útočí. Já se schovávám na hovno místa. Jakože fakt přiznávám, že se schovávám na špatné místa. Tady jsem možná viděl nějaký otisk, ale... Nejsem si úplně jistý. Jenom možná. Ne, to byl tady ten balónek, OK.
Teď to tady spadlo zase něco. Podle mě tady tohle místo bude jako... Fuj! To je tak hnusný. Plně odporný. To je zhaslý? On jde rožnout. On vypl pojistky nebo co? On vypl pojistky! Kde seš? Někde tady je teďka. A asi bude podle mě tady v koupelně, akorát nemáme foťák, to je škoda jako. Když udělá tady tenhle ten zvuk, tak většinou to znamená, že tady někde v okolí je a měli bychom ho vyfotit. Každopádně, dámy a pánové, mám celkem jako bobky, abych řekl pravdu. Takže se schovávám semka. A budeme předstírat, jakože tady nejsme. Co bych chtěl udělat teďka je to, že bych použil ten spirit box a zeptali bychom se ho na pár otázek. Když nám odpoví, tak to budu brát jako další důkaz, který se můžeme zapsat. A bude to pro nás dobrý. A pokusíme se z toho vyváznout živí. Samozřejmě může se stát, že nás zabije, to se nám ještě nestalo. Když se nám to stane, nebude to vadit. Aspoň víme, jak to dopadne, když nás zabije, že jo. Takže nejvíc aktivity se děje tady, v této části. Tam to většinou ani moc neřeším, takže půjdeme asi semka. Jo, dal bych to sem. Tady nám psal, že jo, takže budeme to dělat tady. Teďka jsem slyšel ještě nějaký krok navíc, takže OK. Are you here? Can you talk to me? Teďka jste ho mohli vidět, přímo tam chodil, akorát já nevím, kam jsem schovávat, jestli tady na tohle ty místa, když jsem poblíž něho, doufám, že mě nemůže třeba chytit. Jako je tam asi šance, že mě může chytit, já vůbec nevím. Kamaráde, já bych potřeboval o tebe, abys mi aspoň něco řekl. Protože toto se mi vůbec nelíbí. Teďka se tady otevřely dveře zase někde. Otevírají se, zavírají se dveře, OK. Proč se to děje na místech, kam jsem třeba jako... No, já vím, že se to tady neprohledával, to je pravda. Ale děje se to úplně na jiných místech, celkem nic nezjištěno. Are you here? Are you here? Zas, kam? OK, hele, budeme dělat, že tady nejsme, samozřejmě. Já se můžu podívat na nějaké otázky, které nám tady může zanechávat. Mezi ty otázky samozřejmě patří ty věci, které tady teďka říkám. To, co můžeme říct v téhle hře, tak samozřejmě můžeme říct třeba i normálně, anebo musíme používat tady tenhle ten spirit box. Spirit box questions. Takže, můžeme se vyptávat, dámy a pánové. To bylo odsud, že? Se mi snad zdálo. OK. Ty vole. To bylo hodně, ale hodně blízko. A to se mi vůbec nelíbí. Já doufám, že dámy a pánové se bavíte u tady tohohle videa. Pokud jo, dejte palec nahoru, odběr, budu za to moc rád. A pokud byste chtěli vidět další díly, samozřejmě očekávejte v blízké době. Give us a sign. Nevím, co znamená nic nezjištěno. To je jako fakt, že to nefunguje, nebo... Jako můžeme se ještě jednou kouknout na ty otisky, jo? Že by tady mohl zanechat, protože tady procházel. Takže třeba to tady jako můžeme najít. To se tady skočilo. To se mi nelíbí. Otevři ty dveře. Teď ho můžeme vidět. Nic nám neudělá, jo? Ale kdybychom třeba měli foťák u sebe zrovna, tak ho můžeme vyfotit. Tady prostě nic není. Ani tady. Okna taky ne. Tady taky nic. Tady taky ne. Můžeme se kouknout ještě dál. Třeba něco najdem. No a je to v prdele. Toto je špatný místo. To vám můžu říct. Bliky blik. No. Tak tohle bylo hodně blízko. Extrémně blízko. Fuj. To je strašný, kámo. Žádný známky třeba toho, že by tady někdo byl. Nic. Nějaký náznaky toho, že žiješ. Samozřejmě tady jsou. Akorát. Prostě
zatím nás nezabil, jo? To můžeme brát jako, že to je plus. Protože otisky tady asi nejsou. S největší pravděpodobností. Takže můžeme zkusit ještě něco jiného. Ještě jednou bychom mohli vyzkoušet to EMF-ko. Spirit Box nevím, jestli jako má nějak fungovat, když to píše, že nic nezjištěno. Nevím, co to znamená, jestli to znamená, že tam fakt nic není. Nebo že je nějaký problém, nevím. Fakt nevím. Teď to bylo na tady, a třetím to snad skočilo, ty vole, jestli to bylo na čtyřce, nebo já nevím. Can you talk to me? Myslím, že můžeme mluvit i normálně takhle. Fuj, to je tak hnusný barák, kámo. Kdyby tady chtěl bydlet. No teďka, kdyby nás tady zavřel, tak to by asi nebylo úplně dobrý. A koukám, že ta aktivita je furt tady prostě. Tady toto zhodil předtím. OK. Hele, já potřebuji, abys něco řekl. Dobře, schováváme se. Toto je jako celkem mě to štve na jednu stranu. Ale chtěl bych fakt přijít na to, kdo to je. S kým pak tady máme tu čest. Tam nebude jako pětka, tam neskočí. To by tam skočila hnedka. Já nevím. Prostě nic, jak kdyby tady nebylo nic, žádný známky po něj. Jak kdyby nezanechával žádný důkazy, nebo já nevím. Je takovej hodně uzavřený, abych řekl pravdu. Můžeme nahodit ty pojistky, že? To by taky bylo celkem dobrý. A nebo třeba na... Pohoda čílek, kámo. Jak kdyby po mně nešel nějaký hnusák, který se tady prochází po bráku, já se tady s vámi ještě povídám, všechno v pořádku. A OK. Hele, můžeme zkusit jako pár věcí, jo. Protože tady tenhle ten kamarád s náma nechce komunikovat, tak můžeme jako na něj přinést trošinku drsnější způsoby. Můžeme si tady s ním popovídat o životě. Takže. Co navrhuješ? Když mi nechceš odpovídat a nechceš mi pomáhat. Tady nic. Furt nic prostě, nic se neděje. Show yourself. Can you hear me? Jako on mě slyší, ale nedokáže mi na to asi odpovědět, nebo já nevím. Já můžu zkusit ještě jednou tamto věc, jo? Ještě jednou to můžeme vyzkoušet, dá tomu šanci. To mě celkem jako štve, ale je to zároveň i sranda to pozorovat, protože nám nejeví úplně zájem, ale zároveň je takovej jako na hranici ten zájem. Nevím, jak to vysvětlit. By on chce, ale je takovej tajný, takovej tajnůstkař. Can you speak? Can you speak? Nic. Dveře se tady hejbou jenom. Give us a sign. To je divný. To je hodně divný. Give us... Tak to ty vole. Nevím, no. Tady tenhle ten duch nechce spolupracovat, musím říct pravdu. Ale můžeme se pokusit o to třeba tam dát tu kameru, můžeme se kouknout do našeho návěsu a podívat se třeba, jestli tam není někde orb, co by tam také jako mohlo být klidně. Ale on jakoby dělá věci, které třeba chceme, aby dělal. EMF5 to není, Spirit Box taky neřekl nic, otisky prstů jsme našli, orby tam mohly být a psaní ducha máme zapsaný. Teploty pod bodem mrazu tady asi nejspíš nejsou, že jo? Ale vezmeme si kamerku. Otisky to nejsou. Můžeme si ji někam položit, ale nejsem si úplně jistý, kam bychom to mohli dát. Tady se dělo hodně věcí. Můžeme to dát semka, no. Třeba sem, takhle. F-ko. To se otevřelo teďka samo, jen tak. OK, dobrý. Koukneme se, je to zaplý vůbec? To je jako dobrá otázka, samozřejmě. Je to zaplý, že? Svítí to zeleně. Ale tady se dějou věci. Jinak jako chtěl bych říct, že když momentálně tady tohle video natáčím, tak je 10:30. Což je jako fakt super. A co? Děje se tady něco?
Nebo nic. Hele, ty tam prodit orb. Takže je to tak, dámy a pánové. Přesně, jak jsme potřebovali. A máme tady orbík. Takže paráda. Ještě nám chybí poslední věc. A to by mohla být... Já fakt nevím. Ale když to je pod těch 10, nebo pod 0. Ty vole, čau. Kámo, tak to bylo hodně těsný. Mohli jste vidět jeho oficiální obličej, dámy a pánové. Vypadá to, že teplota ale furt jako je celkem v pohodě. Považ se něco udělat. A považ se něco zkoušet tady na mě. Show yourself. Can you talk to me? Viděli jsme to teďka. Viděli jsme ten jakoby kouř nebo něco, co to bylo. A mohli jste si všimnout, že hned potom, co jsme to jakoby na to narazili, tak tady byl ten zvuk. Ale takže máme tady nějaký možnosti, kdo to může být. Může to být Shade, může to být Yuri a může to být... To všechno. Tady těhle dva. Shade a Yuri, nebo Yuri, nevím, jak se to čte přesně. Máme tady, se můžeme o nich přečíst něco. Yuri je duch, který se vrátil do fyzického světa, obvykle za účelem pomsty nebo nenávisti. Znám, že Yuri má silnější vliv na příčetnost lidí. Orb ducha, psaní ducha a mráz. No, mráz to nebyl. A je teoreticky možný, že to bude Shade, protože... Zase je tady stydlivý duch, to mi nepřijde úplně jako... Teďka tady je, ok. Jistý důkazy, že Shade zastaví veškerou paranormální aktivitu, protože v úkolí více lidí. To by mohlo odpovídat, protože je náchylnej vlastně... na lidi, kteří jsou o samotě. EMF level 5. Což by taky mohlo odpovídat, protože jsme zatím na to nenarazili, ale třeba kdyby jsme více koho hledali, tak bychom na to mohli narazit. Můžeme to vyzkoušet, no. Ještě úplně naposled. Možná to je blbost, možná si říká to něco jako, pane bože, proč bys to dělal, neskoušej to, radši tam prostě natypuji nějakou správnou odpověď. Jo, to bych možná mohl udělat, ale neudělám to. Takže, kamaráde, potřebuji, abys mě odpověděl na pár otázek, protože s tebou mám tady nevyřízený účty. Potřebuji, abys mě řekl, jestli je tvá úroveň EMF na úrovni 5, anebo není. Protože to je moje... Ty vole. Ty dveře jako, jak se zavřely... Hodně dobrý jako. Na jednu stranu musím říct. Já nevím, já bych to možná radši nepokoušel. Já bych prostě zdrhl pryč. Já nevím, kdo by prostě šel dělat vůbec takovou práci? Vemte si, že to prostě třeba někdo dělá. Jaký blázen. EMFko jako sice neukazuje žádný známky. Kdyby byla nějaká aktivita nebo něco. To se mi jako vůbec nelíbí. Ale zase to nevychází na toho ducha. Protože... Tak jdeme ještě jednou sem. No. Tak co, kamaráde? No, to není můj kamarád, jo, to za prvý. Za druhý... Asi půjdeme pryč z tohohle baráku a dáme tam toho Shadea, protože... Vůbec se mi nelíbí, jak tady se mnou zachází. Ty vole, on to byl zase on. To není možný. To bylo divný. To bylo... Co to bylo? Já jsem se třeba lekl. Pětka! Dámy a pánové, máme to tady. Bingo, voila. Myslím si, že tam ani nemusím chodit, nevím, co se stalo, hra se asi rozbila. Ale řekl bych, že když jsme viděli tady tyhle dveře, takže to byl jako okamžitý záměr toho, že prostě se něco děje. A je tomu skutečně tak, dámy a pánové, takže paráda. Můžeme si to zapsat jako úspěch. Dáme tam EMF úroveň 5 a je to Shade, přesně tak, jak jsme si to mysleli, nebo aspoň jak jsem si to myslel já. Ono to stejně jako odpovídá i to má jeho vlastnostma, to jeho povahou a tak dále. Být stydlivý znamená, že ducha bude těžší najít, že je vlastně stydlivý a oni to píšou i tady. Tento duch reaguje na lidi, kteří jsou o samotě, takže jakoby nechce reagovat na nějakou skupinu lidí nebo tak. Každopádně já tady tohle video natáčím 41 minut. Za tu dobu se nám podařilo najít tady tohohle z toho ducha s největší pravděpodobností. A myslím si, že můžeme rovnou vypadovat, co? Bylo to celkem zvláštní s těma dveřama, co se tam stalo. Mohl jsem si vzít i tu kameru, ale to je asi zbytečnost. A duch byl Shade. Je tomu skutečně tak dané, pánové, což je super znamení. Na první pokus se žádným úmrtím a ještě k tomu bez žádného kamaráda, který by nám pomáhal, jsem to zvládnu. Každopádně, dámy a pánové, doufám, že jste se pobavili, anebo třeba i
zastrašili, že jste se třeba i trochu lekli. Každopádně já vám děkuji moc za sledování, budu moc rád, pokud dáte na tady tohle video palec nahoru, popřípadě dáte odběr na můj kanál, napište nějaký pěkný komentář po tady tohle video, já to říkám vždycky, ale je to pravda. No a jo, já to tady nebudu nadále zdržovat, pokud byste chtěli vidět další takový videa, máte tady playlist, kde se můžete kouknout. No a my se uvidíme u dalšího videa, takže zatím čau.